jsme snad v řadě. Like the brain and like this part of the brain. Yeah. Here. Teplo. Teplo. Energie, světlo. Točení a ta editace samotná, prostě to jsou věci. Takový zpomal, klidně se. Jako brána do klidu. Takový rozporuplný. Plameny. Jakou rodinu s otcem bez tváře. Obrovský děj, který se děje. Sluníčko. Tvorbu světa. I'm dynamite, I'm TNT, hell in the fight, TNT. It must have been love, but it's over now. It must have been good, but I lost it somehow. Once in love and it was a gas, soon turned out at a heart of glass. Seemed like the real thing, but only too far. Úplně jiný obrazy, jenom když vezmeš třeba detail, anebo kousky. Jaký to má rozměry? Vzpomínka na nějaký mimořádný stav vědomí. Něco ušatýho, vošklivýho. Lidi v určitých polohách. Takový divný šimrání v břiše. Kyprá tvary. Tam pulzujou nějaký vlny nebo nějaký kmity, které jdou jakoby na povrch a čím jsou blíž tomu povrchu, tím jsou hrubší. Usedající. Jirkova máma, moje máma, můj táta a máme ještě spousty ostatních našich kamarádů. Jo? A byli tam v těch detailech. Spojení přírody a neviditelného světa, který je za ní, ale je v ní přítomný. Ten stav, že já tam nemůžu do té přírody a do toho světla, ty strážci mě nepustějí a přes ty osnatý dráty a přes ty bodce se nedostanu. Ten prostředek, to je ta prvotní idea. A vlastně ta idea roste a zviditelňuje se až na tom vnějšku. Vlastně dostává ve fyzickém světě dostává tvar zvuku nebo nějaký partitury, prostě nebo je to tvar, který je uchopitelný a reprodukovatelný. Když to ten vnitřek, ten je krásně neviditelný a tady je to vlastně znázorněný. To je takovej vchod ke světlu. Já nevím, kde to končí a nevím ani, jestli než dojdu tam k tomu světlu na konci, mezi tím to světlo nikdo nezhasne. Jo, tak v tom je pointa tohohle obrazu. To je zajímavý moment. Kdo by to světlo mohl zasnout? Já? Ty? Bůh? OK, děkuju.